40 metrů hranici a ve vzduchu už je Josef Pavlík. Kovankyně reprezentujete je Frenštát. Nevadí, zatleskáme, čekáme, ano, a už je Štěpánka Ptáčková, už je ve vzduchu. Zatleskáme těmto mladým a domácí už ví, že je to naše závodnice tady z Frenštátu a reprezentantka Moravskoslezského kraje. Tak to byl vydařený skok. Zastupující Liberecký kraj. A půl a určitě i dnes, pokud chce bojovat o stupeň nejvyšší, musí to dát těm 40 metrům. No, chybělo tam něco. Startuje za TŽ Třinec. Dostal důvěru do reprezentace Moravskoslezského kraje. A zahájujeme závod prvního soutěžního kola. Ne, pardon, omlouvám se. Damian Lasota. Ještě si skočí už Bůh ví kolikátý skok ve své kariéře Petra Pavlica. 41 metrů, takže to na to domácí Klára Kubečková, Moravskoslezský kraj. Takže Klára, Liberecký kraj. S velkým časovým handicapem, ale nevzdal to a bojoval a bojuje i dnes. Ano, vynikající výkon, se na co těšit i v tom soutěžním kole. To bylo daleko, Barbora Blašková, neskutečně. 45,5 metrů hlásí měřiči délek pro první soutěžní skok Barbory Blaškové. A nyní musí Lukáš Kantor, Moravskoslezský kraj, vytvoříme mu tu správnou kulisu závodnickou. Vydařený skok, vynikající. Libereckého kraje. A je to tam. Liberečtí mají formu. Ještě může zamíchat všemi kartami Robert Šimeček, Moravskoslezský kraj, pěkný skok. Bohužel chyběla jí kolegyně do soutěže družstev a Roman Janík je v letové fázi a už ho vidíme tady dole na dojezdu. Závod jejich výkony a máme tady Zdenu Pešatovou z Libereckého kraje, která skáče za liberecký tým. Metry Zdeny Pešatové. A Lukáš Kantor je bojovník. Pozor, včerejší vítěz František Holík kategorie jednotlivců skáče daleko a je za oddíl TŽ Třinec. Dnes reprezentuje Moravskoslezský kraj na hrách zimní olympiády dětí a mládeže České. Celou Vivialovi i teď. A natahoval ten skok, 40 metrů. Bude to těžké. Liberečtí mají natrénováno a jsou dobře připraveni. 35 metrů. Takže čekáme. A je to daleko, je to opět daleko. David Zemek, startovní číslo 46. A David Zemek si chce šáhnout i na ty 2 dny. Pozor, a to už je Radek
Ne. To je před... Takže nám pořadatelé pustili ještě dva přeskokany. Josef Pavlica. Ti si zaskáčou tady asi. Reprezentant to je Frenštát. Dnes reprezentuje Moravskoslezský kraj. Šupolu, který má startovní číslo 15. Ještě jednou metry. 30,5 metrů. Liberecký kraj. Takže pozbudíme i Ondru Krpce. Nádherný skok. Takže také vydařený skok. Starší žačky. Zdena Pešatová. Zdena Pešatová je její oddílová kolegyně Karolína Indráčková, startovní číslo 26. Startovat kategorii žáků, pokud potřebují žáci doplnit tým, a Barbora Blašková skáče daleko. 45 metrů pro Barboru Blaškovou z Libereckého kraje. Žáků zkušební kolo. Lukáš Kantor. A to bylo daleko, takže velice silný tým libereckých. A František Holík, skutečně. Lucie Hoferová, první soutěžní skok družstva mladších žaček. Simona Vajlíková, Liberecký kraj. Ty by ode mě dal radši. Takže pozbudíme Láďu Horáčka. Jenom z třetí B a nahoře Sebastian Kellermann. Sebastian Kellermann. Robert Šupola, startovní číslo 15. Jaček. A to bylo daleko trošku. Kole, držme mu palce, ať tento výkon zopakuje. Ondřej Krpec. Super. Super. V prvním soutěžním kole. A to je s pádem, bohužel, ale zatleskáme za bojovnost, všechno je v pořádku. Lukáš Kuběna se zvedá metry. 40 metrů. Liberecký kraj. Žačky starší. Kraj. V této kategorii se představuje pouze jedno družstvo. 41,5 metru, takže Třinečtí mají určitě radost formy Damiana Lasoby a nyní Nestor Můstku, jak už jsem říkal, Pepa Pavlica a zase úsměv. Pepo jako vždycky. Pepa skáče furt pryč a já myslím, že ještě bude přeskokan na mnoha olympiádách dětí a mládeže. Takže Pepo, děkujeme, zase namažeme a z prvního soutěžního kola zopakovat. A myslím, že se to daří. Družstvo Moravskoslezského kraje, Lucie Hoferová, startovní číslo 21 na nájezdu. A Lucie přistála bezpečně, klidný. Bude mít Liberecký kraj další zlatou medaili. A je to tak, je to tak.
33 kategorii mladších žáků zahájí Vladislav Horáček. Vladislav Horáček z Libereckého kraje, 33,5. Určitě hrdá na výkon Vladislava Horáčka. Vladislav Horáček, Liberecký kraj a další závodníky ze všech 3 krajů. Robert Čupola, Zlínský kraj. 32 metry, takže zatím můžu domácí potěšit Moravskoslezský kraj. Pořadí kategorii mladších žáků Přemysl Jaček. A to bylo daleko, to bude ještě hodně drahé. Ondra bojoval a bude to skutečně vyrovnané. Nahoře ještě Lukáš Kuběna, Zlínský kraj. Lukáš Kuběna skočil také daleko. 39 metrů pro Lukáše Kuběnu ze Zlínského kraje. Se vytrvali na vyhlášení výsledku ještě tady ne předskokaní, ale doskokaní. Já bych pana Libora Vlčka, který se přišel tady podívat, předsedu krajského výboru ČSTV, operátor. A samozřejmě paní magistru Věrku Pálkovou na stupních vítězů nejlepší děvčata v kategorii mladších žaček soutěž družstev. Pan docent Josef Dovalil z Českého olympijského výboru předává diplomy libereckým děvčatům a na krk zlaté olympijské medaile. Takže gratuluji. Chlapci už běží a nyní vítěz této kategorie mladší žáci a vítězi her 5. zimní olympiády dětí a mládeže se stává družstvo Moravskoslezského kraje. Družstvo Moravskoslezského kraje ve složení Sebastian Kellerman a Ondřej Pec. Gratulace soupeřům. Gesto a na stupni nejvyšší máme Sebastiana Kellermana a teď už i Ondřej. Ještě medaile od Břetislava Piteráka, předsedy okresního sdružení ČSTV. Gratulace. A za malou chvíli převzali stříbrné medaile. Vítězi her 5. zimní olympiády dětí a mládeže České republiky ve skocích na chybičku. Včera zvítězila v jednotlivcích a i dnes podávala vynikající výkony. No a fenomenální byl i František Holík, rovněž včerejší vítěz v individuálním závodě. No a tato dvojice je oprávněně vítězem soutěže družstev ve skocích na lyžích. Takže olympijskými vítězi her 5. zimní olympiády